Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 23. dílu z Minecraftu. Chtěl jsem dneska jít těžit tenhle ten netherblock, ty netherbriky. Pak se stalo pár věcí a já jsem je byl těžit, pak jsem je nebyl těžit. To vysvětlovat nebudu, prostě nemám, nic nemám, nikde jsem nebyl. A dneska jsem se rozhodl, že tam nepůjdem teda, že to si udělám možná za kamerou, že se hecnu, něco si natěžím, a nebo že to nebudem momentálně potřebovat. Každopádně, já jsem se dneska rozhodl, že půjdeme hledat že půjdeme hledat Fortressu. A na to budu potřebovat trošičku železa. Opravíme si všechno, co tady máme. Já to udělám ale tímhle způsobem, že si udělám de facto nový. A to si ho enchantíme a pak si to propojíme. Pak si to spojíme s těma, co už mám. Takže tam flákneme jenom nějaký jedničkový levely. Asi. To nechci. Aha. To nechci, já chci. Aby tam byl level 1 do prčic. Dobře, tak to musíme tady takhle propojit. Nebo zavřít. Ne, dvojku. Ne, dvojku, ne. Sakra, to tam neumíte dát jedničku. Říkám jedničku. Ale nevím, jestli pomůže. Ne, nejde to asi. Takže projectile protection. Tady je jednička, takže protection. Protection, proč ne? A dvojka protection, proč ne? Takže tady ty torče už můžu odtorčit. Je tady v podstatě jedno, co tam teďkon mám. Tohle je prostě jenom... jen tak. Tak a teď si sundám to moje vlastní. Boty si můžu nasadit, protože jiný nemám. Tak a teď to tady, to stojí 3 levely a když to otočíme... tak 5, jasně, tak super, takže teď to budu mít s Unbreakingem. Tak, helma. To stojí 3 levely, který už nemám, sakra. Obráceně. 4. Mhm. Takhle to stojí taky 3. Takhle jeden, fajn, takže... no nic. No nic. Kurňa pusto. No, tak jsem si to moc nevylepšil. Protection and raking. Tak já se vám zatím tuhle a tuhle si vylepšíme potom někdy. Nebo přidáme se to k tomu potom. Tak, kolik mám? 24 šípů. Dobrý, tak jdeme. Měli bychom být připravený. Anku se stmívá, to je fajn, tak aspoň budeme lovit dál endermeny. No, když prší, tak asi ne. Každopádně já už jsem to nějak testoval, pak jsem tady měl chunk error, takže jsem si musel načíst starý save. Já už jsem tady měl i ty schody udělaný, já jsem tady měl tohle udělaný. A to je jedno, ten detail. Každopádně, vím, že nějaký tamtím směrem by to mělo být, ale to je tak jediný, co vím. Takže já si tady napíšu zase souřadnice, jako vždy. Takže tam máme x-ko, to je nějakých 557 plus minus, z-ko je... minus 183, tak nějak, to je prostě informace tam o tom, kde stojím teď. Tak. A to kašlat. Tak, a jdeme hledat... teda Fortressu. Stronghold, to je ono. Hledání Strongholdu. Tak, tady to osvítíme. A měl by být, pokud vím... tady jsem měl prostě chunk error, já nevím, nechápu. Tady prostě bylo... jakoby kdyby chyběl chunk, ale jenom vnitřní a propadla se mi prostě hlín, jakoby ty... tohleto dolů. Nevím, to prostě už nemám, já jsem to smazal ten záznam, takže... nebo možná ne. To je jedno, a když tak dám, pokud nebudu línej, tak tady bude někde vidět screen. Jo, jak to vypadalo. Každopádně, se mi to kolem toho strašně cukalo, takže jsem to musel vypnout a nahrát starý save. Ne, zase. Ty vole. Tak to jsem hned přišel se o první oko, jo. No ty vole.
tom dešti vůbec není vidět za prvý, kam to letí. Za druhý, mě neříkej, že bych byl hned tady pod zemí. To není fér. Zase jsem si nevzal torče. Moment, já se kouknu sem. Kosti, jasně. Pane, nemám na vás náladu, dejte mi šípy a chtípněte. Tak. Dobře, tam jsou zomboni. Já teďko zkusím vypustit oko. Bezvá, takže tam tudy. Jenže. Doufám, že se tam... No. No. Jak tam nahoru? Dobře. Dobře. Pojď. Nemám bloky. Musíme to tady trošku zdecimovat. Tady potřebuji vylézt nahoru. Já to chci totiž, to oko. Ideálně. Jo, mám ho, super. Takže tudy, já půjdu tam dozadu až. A ideálně vrchem. Úplně vrchem asi, co? Moment, tak bych si tady mohl značit cestu, že jo? Jedna torč. Dobře, tady to asi budu muset trošku kopnout. Děláme si tady římsů. A brčit. No, jsem na to zvědav. Nechce se mi jít totiž dolů. No, fajn. Ještě tady je hlína, tady rychle. Tak, tady nahoru. Pam, pam, pam. Tady taky nahoru. Jo, ona to půjde, ona tady, hele, Enderman. Jenže ten ke mně nepůjde. Tamhle ten. Tady prší. Tady to trošku odkopnu, aby tady bylo jasný, že mám jít tudy. Tak, teď když hodím v oko, tak ho ztratím. Tak moment, tak tady zkusíme vylézt nahoru. Úplně nahoru. Tak, a teď zkusím, já chci, aby přestalo pršet do prčic, já jsem si to měl, jsem se měl vychrápat nejdřív. Jasně, tady pan zomboň. A není sám. Nesekej se, proč se sekáš? Helma z něj padla. Kdyby z tebe spadlo aspoň zlato. Ne, to z něj padlo, padne železo. Ale kytíška. Máme z něj železo a nějakou helmu. Kytky beru. Kurňa, nelaguje, přestaň pršet. To jsem se zase vybral. To zase bylo nějak, to zase byl super nápad, tyjo. Dobře, já tady nepoznám, kam to poletí, ale. Tak, a když to poletí někudy tady. Hohoho, tamhle čarodějnice. Tamhle v té jeskyni. Jeskyni teda, tamhle v tom velkým. Máme tu pevnost. Jo, ono to bude vypadat jinak, až se třeba dostaneme nějak s tu pevností na hůru. Sakra ten dešně ale deptá. Ty vole. Ne? Mně se nechce vracet. Vůbec. Jako. No tak to risknem, no. Tady, jo. Teď to spadne dolů. Takže někdo tam tudy, jo. To je super.
Podle těch fialových čárek jsem to jenom poznal a to oko jsem ztratil samozřejmě, protože jsem úplně nejchytřejší na světě a šel jsem hledat v noci, že jo. A ještě když prší, to je prostě na to, může jít hledat jenom úplný blázen. Takže děkuji, já jsem zdejší blázen. Tak. Někudy tudy by to mělo jít. Tak. To bude zaujímavé, velice zaujímavé. Ten déšť mě ty nevadí, že je noc, mě vadí, že prší do prčic. A nic, tady jdeme přes to, děláme si tady most. To je v podstatě teď už si hraju na to, že nesmím šlápnout na zem skoro, ty. Tady to můžeme trošičku zvednout. Tak. Tady to takhle vyšlápnu. Tak a co? Ty vole, tady zase chčije. Ete, ty vole. Tamhle se aspoň začíná svítat aspoň. To je pozitivum. Tady přelezeme přes tohle. Já tady ty oči asi všechny ztratím. Protože... tak testneme další, no. Jo. Dáme tudy dopředu. Jdeme správně. Teď spadlo někam dolů, že jo? Dobře, tak se tady skopu. Tady někde musí být. Někam jsem musel spadnout. No, jsem zvědavý kam teda, doufám, že... A moje creeper, ten už si pro mě jde. Kam spadlo to oko? Prčic. Teď bylo aspoň pěkně vidět, kam letí. Pavouk na toho kašlu. To na mě asi ne, ale... Kam spadlo to oko, sakra? Jasně, když jsme sapling, ten jsem fakt potřeboval. No, vypadá to velice špatně. Co se týče s tím toho oka. To prostě už nezískám. Dobře, takže... Nelaguj. Myslím... Co? Enderman. Enderman. A říkám schválně Enderman, ale prostě Enderman tady byl. Tohle bude epic jump. Kam to zase lezu? Na nic, já na to kašlu, já si už nebudu značit cestu, já prostě půjdu. A zpátky se potom holt nějak dostanu podle souřadnic. Ale dopředu prostě půjdu a doprčis. Doprčis taky asi. Nevím, proč lezu furt nahoru, když ten určitě bude dole někde. Tak, já se pak jenom budu potřeba dostat. Dobře, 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 tady ztratíme další oko. Takže jsme to přešli už, jo, mi chci říct. Vrať se, vrať se, vrať se ke mně. Až budeš ti spadnout, tak můžeš ke mně. Fajn. No, seber se. No, děkuju. Takže ta fortresa bude tady dole. Já furt říkám fortresa a pevnost, víte, co myslím. Fajn, teď to oko aspoň vidím. Kam to spadlo? Tady, hele. Fajn, tak to bude někde tady. To musí být někde tady. Co je, ty ještě po mně jdeš, jo? Nezájem. To je takový pěkný... tmavý kout. Já nemám torče už.
Aha. Kontrola tělo. Kontrola tělo. No a tělo to už to dolů. Já bych řekl, že to bude někde tady v tom údolí. To bude tady pod náma už. Nejsem si úplně stoprojistý. Mám nějaký dřevo? Potřebuji nějaký dřevo, tam nějaký uhlí najdu už. Torče potřebuju. Dobře, jdeme sem dolů. Jdeme to prostě najít. Fajn, tak tady ne, prej. Tady něco je slyšet. Nejde, pánové, co pak vy tady? A pan Kosták. Tady další. Nehlídáte tady nahoru vstup do Fortressu? Ty vado, furt Fortress budu říkat, furt to budu říkat. A to je jedno. Třebu normální krumpáč bez silktače. Si uděláme pár torčí. Já ho chci dneska najít. Ty bláho, teď jsem se málem zabil. Okay. A teď konáš tu. Nějaký gravel, ne, že by se hodil gravel, ale spíš by se hodil to druhý. To, co padá z gravelu, samozřejmě. Dobrý, tohle tady být nemusí, tohle beru. Tohle beru. Ano tak, kde teda, tady už jsem byl, ne? Dobře, poslední oko. Tady někam to letělo sem, dovnitř. Dobře, tak já tady zkusím jeden test. Uděláme si dřevo. Uděláme si nějakých pár. A to stačí, uděláme si takhle torče. Tak, a jdeme tady kopat prostě rovně. Někam tady to letělo, tak prostě tady zkusím kopnout, kam se dostanu. Už oči nemám, takže to je docela blbý. A už mě to obracelo zpátky, takže teoreticky by to tady někde být mělo. Jenom nevím, v jaký vejšce. Což je docela problém. Ale, uvidíme prostě no. Tady dělám nějaký branch magnet, jo. To není úplně ideální. Ale když se tam dostaneme nějakým způsobem, tak proč ne? Dobře, takže to jsme se prokopali akorát takhle ven. Fajn, takže to zkusíme tady někde zatočit. Dobře, řekl bych, že třeba takhle v půlce. A půlka je podle mě tady. Takže to zkusíme a uvidíme. Za to nic nedáme. Maximálně budu mít bloky, no. Ale se odtačem to ani nemusím přepalovat, takže už mám rovnou šutr. Tak co? Já zkusím jít trošku níž. Kdybych tady měl to, já nemám TNTčka, prostě ale udělat si ten, takový ten, no, to tomu nedává, víte co myslím, teď by se hodil Chunk Error, ale, ten X-Ray, takový ten, já nevím, jestli to je už opravený,
Já vůbec nevím, jestli jdu tady nějakým způsobem dobře. A už nemám ani způsob, jak si to ověřit, takže dneska ten díl asi... Kolik jedu? 20 minut. Ale jako já uvidím, no. Už nemám oči, abych si to prověřil. Takže možná je čas na návrat domů. Což je 557 minus. Tady tudy, jo. Tak nějak takhle tímhle směrem. Takže já nevím, no. Nemám v oči, abych si to už ověřil. Tady už asi, když budu kopat naslepo, tak bych to tady akorát celý rozkopal. Ale ještě mě napadla jedna věc. A tady to je hezký, ten vodopád. To je hezký. Já se podívám tady dolů. Tady by mohl být vstup do té fortresy. Tamhle je železo. Tohle je hezké, hezké, hezké. Já budu říkat prostě fortress, no, je to jedno, to je pevnost, stronghold. Si tady zalezeme do díry, tamhle je pan creeper. Tady je pan skeleton, který tady ještě před chvilkou nebyl. Pochybuju, že to bude tady někde. Spíš níž, než výš. Tamhle je vidět jeda, nelaguj. Tady je vidět světlo. OK, a tamhle je dokonce, jo, to je inkoust. Ten nepotřebuju, počkej, já bych šel tady nahoru možná. Tady nahoru možná, co? Prostě prolezeme nějaký jeskyně. Železo si vezmu. Když už jsem tady u něj, že ano? Tohle je profi hledání toho Strongholdu, to je jasný. Neúspěšný teda bohužel, ale... Tak. Tady taky nic, takže odsaď pryč. Ty, kolik tady toho železa je? Tam jsem byl, nebyl. Nebyl, tak budu. A když už tak by to bylo někde hluboko dole, ne? Co? Jasně, tady určitě železo. Tak si zakejvujeme aspoň trošku. Trošku kejvingu. Aj ta krajta, aj ta krajta, tohle to je na pytel, aj ta krajta, tam jsme byli. Tady na té straně si obávám, že to nebude. Tak jo, dej mi aspoň to železo teda, jsem tady takový strašný magnet. Jasně, největší chyba, co jsem teď mohl udělat, bylo kopnout pod sebe. I když týhle vejšce to zase tak hrozný není. No tak tady prej ne, tak já musím úplně někam hluboko dolů. Úplně hluboko do nějaký velký černý díry. Black hole. Fajn, tak tudy prej ne. Asi ne teda. Já bych se divil, kdybych ho tady našel, jako jo, protože... A tady v podstatě chodím jen tak náhodně. Do kolečka do kola, budou všichni dohola. Do kolečka do kola. Budou všichni dohola kolem. Bych měl jít vlastně někam hluboko. Hluboko dolů. A počkej, tady jsem ještě nebyl za tím závěsem. Tam jsem byl. A já zase tma. Noc. Pavouci. Ne. Dobrý, tak tamhle opuštěný důl, super. Super, tamhle opuštěný důl, to je bezvad, jo. To jsem nechtěl. No pojďte ke mně, teď za vámi nepůjdu.
Tady vezmu aspoň to železo, když už tady je. Fajn, tak opuštěný důl není zrovna to, co jsem chtěl. Že jo, pane Creeper, vy na mě neskočíte, že ne? Ne, mě tu jsou houby, jo. Ale tady stačí zahlídnout jeden jediný nether brick. A máme to. Z toho dolů tady koukám, že moc nezbylo. Nejsem si úplně 100% jistý. Tam je taky důl pořád, ale já už jsem úplně na nějakých souřadnicích určitě. Než by měl být ten... ta fortresa. Tady jsem slyšel kosti. Tady vidím železo. Beru železo. Je to bude slepý, jasně, proč jsem lezu vůbec, že ano, když to vím. Uhlí. Trošku se ho bude hodit ještě. Torčí by mělo být zatím dost, ale člověk nikdy neví. Navíc si tady naberu XPčka. A ten krpáč je sakra pomalej, když si člověk zvykne na... na kvality a rychlost diamantovýho, tak už se mu jinýma dělat nechce. Že jo, pánové? Hele, tam mají čarodějka, ty jo, super. Hej, ty parchante. Když vás padne mrkev, tak budu rád, aspoň tady za, to tady za něco bude stát. Ale ty běž do háje, já tě musím sestřelit, čau. Nech mě bejt. Nazdar. Tohle není dobrý. Dobře, jdeme dolů. Jdeme úplně dolů. Tak, pojď, frére. Ale z něj padnul i luk, tyjo. To je šmejt! Hajzl jeden. Jsi to tady seskákal, ne? Úplně profi. A to vůbec nezajímalo, že tady něco jako takovýho nebezpečného může být jako já. No nic. Já myslím, že tady dole to můžu zapíchnout, zpátky se nějak vrátím. A... dnešní to, no. Dnešní hledání Strongholdu se zvrhlo v Caving, který je ještě tak nějak jakože... Je to nějak extra momentálně v tuto chvíli neba. To nebylo hlavní náplň, co jsem chtěl dneska dělat totiž. Je to tak nějak... Lapis, jo, lapis, to je... To je momentálně jako docela... Tohle nechci. Potřebuju normální krumpáč. I do háje s těma jsem furt. Tak, já potřebuji ten lapis. Tak. Prohodíme krumpáče zase a jdeme... někudy tudy. Jsem to akorát obešel, ty. Není tady nějaký vochos? Nebo jsme na konci, sakra. Co tady vyrábím, ty? Co tady dělám? Co, kam jsem to zase vlez? Do jaký díry? Jestli je můj orientační smysl správný, tak už jsem se měl dávno někde vykopat. Kašlu na to, jdeme nahoru. Dobrý, hele. Někde jsem se vykopal. Bezvá? Úplně na druhé straně, než jsem původně zamýšlel. Bo tak nějak, na téhle straně jsem věděl, že se vykopu, ale úplně v jiný hloubce, než jsem zamýšlel. No to nevadí, já odsaď padám. Ten důl nebudu prohledávat.
Kašlu na to, prostě a jednoduše já to tady zapíchnu, jak už jsem říkal. Kudy nahoru, sakra? No nic, uděláme jednoduchý způsob. Na. Tohle vás asi moc bavit nebude. Tudíž já to stejně nestřihnu, protože to už tady budeme ukončovat. Takže já do té doby, než se nevykopu nahoru. Čekaj, musíme se trošku i rozlížet, kdyby náhodou, ale ono se tady... Na to nic nenajdu prostě, tady to je prostě už hotovo. To už je jasný, to už je předurčený k zániku. Jo? Takže, já doufám, že se vám... No, doufám. Pokud se vám tento díl nelíbil, tak to pochopím. Pokud jo, tak budu docela překvapený a rád. Prostě... Jsem chtěl najít Fortress, už tušil jsem, že těch 6 očí bude akorát, ale ono se tak nějak ukázalo, že ne. Plus minus. Jsme aspoň našli něco, jako aspoň máme něco kolem staku železa, to je fajn. Ale jinak je to docela katastrofe, tudíž se to moc nepovedlo. Pokud bude venku tma, tak se ještě pokusím na kameru dostat zpátky, protože můžem lovit endermeny. Pokud tam bude den, tak si tam dojdu pěšo a budu. Hele, hlína. Hlína to značí už jenom to, že bychom mohli být nahoře. Hele, a je tma, takže ještě půjdeme pěšo domů. Fajn. Tak, musíme jít do X-ko do mínusu, takže na druhou stranu. Super, to jsem se vykopal zase úplně někde krásně. A... Jasně, Z-ko musíme jít takhle a X-ko doleva. Fajn, tak já to nechám zapnutý. Co, jde to tady projít? Jde to tady projít, nebo to je nějaká slepá díra? Ale jde to projít. Fajn. Takže někudy... Tudy, už jsem myslel, že tam je i creeper nade mnou. Co z něj spadlo? Jenom maso, už jsem si říkal, že mrkev. To by aspoň, jak už jsem říkal, za něco stálo. Takže několik tudy bychom měli jít. Tamhle ten strom je super. Ale tamhle už to máme osvětlený, takže dostat se na tamhle tu stranu a hotovo. Fajn, tam teď už by to mělo jít, nich měl být schopný to se dostat na druhou stranu. No, oh, super. Tyjo, co to tady je? Nic. My to musíme propojit. Kašlu na to, jak to tady pokládám. Vzniknou tady úplně nepřirozené útvary. To ale vůbec nevadí, já se potřebuji tady dostat nahoru. Tak, no a teď už ono stejně svítá, takže teď už se dostaneme domů krásně. Tady už bych to měl mít tak jakoby cestu. Tak. Víme, že tudy se tam plus minus nějak někudy jde. To jsou turbo úplně zkratky, co? Každopádně, já doufám, že jsem nezapomněl dát ten screen, který ještě musím vyrobit z toho starého videa. Pokud jsem ho smazal, tak tam není, jo? Tak, každopádně už jsme doma. Takže já vám díky za zhlédnutí tohoto dílu, prostě to bylo takové jenom putování v podstatě. Vyplitvali jsme všechny ty oči, které jsme měli, což je taky bomba, no. Příště nevím, co budeme dělat, to prostě s něco se vymyslím. Možná by nebylo špatný lovit endermeny zase, ale to půjdeme rovnou asi na poušť. Každopádně teda dneska díky za zhlédnutí, pokud se vám tento díl, teda jak už jsem jednou říkal, líbil, tak já budu překvapený a zároveň budu i rád. A ode mě je to pro tuto chvíli všechno, takže díky za zhlédnutí, čus bus a čau bagou příštích videí.